Čaute, tady je Michal, vítám vás u 113. dílu mojej nekonečné série a v tomto díle budeme zase pokračovat, kde jsme minule skončili, čili to znamená vtěžení a proskoumávání těchto jeskyní, jak vidíte, jak jsem vůbec nehrál za kamerou, mám to samé, co jsem měl minule, dokonce začínám tady u těch diamantů, kde jsem minule skončil a dal jsem s nima to selfiečko, který jsem potom dal na Facebook, i s těma fotkama těch trhlin, čili zase v tom budeme pokračovat, to bude formou timelapsu jako v minulý díleči, já to zase za chvilku vypnu a vy si užijete zase timelapse s hudbou, tak doufám, že si užijete, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 20. října, teď je 6 hodin večer a já to asi nemusím díl prodlužovat, co se chci podívat, co tady všechno teda je, tady jsme minule něco těžili už. Tady taky, tady dokonce koukám nějaký kol, tady jsou ty diamanty a tady to jenom ještě poleju. Já dneska to zase budu chtít být takhle na pohodu, takže peaceful. Dobré. Tak jo, svítíme a já to teda asi nemusím jít prodlužovat, že ta pěkná hudba hraje takhle, protože si ji neužijeme v podstatě tím, že bude ten timelapse. No jako já si ji užiju, ale vy z ní budete mít prd. Je to škoda, no, tam potom taky půjdeme určitě, tam je ještě nějaký iron, koukám, ale je to tady ještě dost. Čili já si myslím, že to dneska zase bude takový na docela dlouho. Ty, kolik mám už železa? 2,5 staku, jo, to je pěkný, 30,5 staku zlata, ty na nějaký block of coal, nějaký coal tady. Prostě 1, 2, 3, 4. Kolik to ještě na bloky nevíde. A diamanty, tak uvidíme, kolik jich tady schválně je, čili čekejte, já to ještě takhle do videa odkopu. To ten začátek prodlužu, ale to hlavně díky té hudbě, jak už jsem dávno zapnul timelapse. A chci, abyste měli tu hudbu, vypadá to, že jsou tady 4. To bylo 4 podle mě. Určitě to bylo 4, ukáž. Ještě tady je sístra. No, skurváva. Už to máte taky. Tak, ještě jsem si to obkopal, toho by nebylo příjemné zjištění. Kdyby mě tam nějaký diamanty spadly. Tak je hudba dohrála, čili já už to tady nemusím pak prodlužovat. Užijte si hudbu, užijte si timelapse a minulé ta doba, co jsem točil ten timelapse, trvala asi hodinu a půl, tak uvidíme, jak dlouhý to bude dneska. Tak, čili, tam koukám taky železo. Tak, čili za pro vás za půl hodinky, pro mě za třeba za hodinu se uslyšíme. Thank you.
Tak jo, jsem zpátky, doufám, že se vám tam slíbil, doufám, že se vám líbila hudba. Bylo to zase mrtě dlouhý, teďka jsem, je to hodina a čtvrt, jsem to zapnul ten timelapse, takže... a to máme tebe jednu stranu ty trhny proskoumanou a pejte se, kolik, co jsme všechno našli. Takže rekapitulace, já skočím výborně, tam to zrekapitulujeme. A tenhle ten díl ukončíme. Tak, takže momentík, hop. Dobré, mám říct. Takže tu máme staka čtvrt zlata, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, přes 8 staků železa, to je hustý. Ještě do té kabu si moc vytvořit a stack iron bloků z toho. Tak jo, pak tady máme 3,5 staků blokov koulu, stack 74 redstone bloků, 28 diamantů, to je pěkný. Nějaký redstone ještě, nějaký lapis, 21 bloků k tomu. A nějaký koul ještě. Tak, čili to si skočíme u klidi teďka. Veška výpalovna, jestli náhodou není plná, tyjo, ta truhla. A to se tam ještě vejde. Ale je dobrý, že už se přepálilo to sklo. Jsem rád. Tak, jo. Takže to ještě skočí na rychlosti, uklidíme ty šutry, jak vidíte, jak zase nám nezbyly skoro žádný šutry. A hodněkrát jsme museli vyrábět bulky, protože už jsem toho prostě měl hodně. No ještě z toho minulýho dílu, tam jsme to taky natěžili dost, tak pak. Staka 16 sem. Z toho patro níž, uklidíme drahé věci, ty dia, ty ten kou, ne, to je dřeva, tady to. Pěkná hudba takhle nakonec, takže to je dobrý. Takže počkej, že redstone. Šest teda jenom. Ale hodně bloků zase. Co teďka? Coal. 27. Bloky jsou kde, co až dál, co? Počkej, dia. Wow. Lapis. Emeraldy dneska žádný. Co jsem to chtěl tady? Uhlí. To těch už je. Wow. To je úplně plná double chesta toho. Apis. A jo, tady dřevo, dokonce mi došlo dřevo. Tady poprvé, co mi došlo dřevo. To jsem si vždycky vzal, to jsem si bral, myslím, stack. No, stack jsem si bral. Toho břízovýho a ten stack už je pryč, to je dobrý, co? Tady poprvé, co mi došlo dřevo takhle, co jsem si bral na torčky, jak mi došlo, to je poprvé. Že se to stalo, jo, že mi takhle našlo ten stack. No, ale stalo se. Tak jo. V konce nám nějaký torčky potom zůstaly. Tak jo. Takže si to skýka skočíme na rozhlednu, ukončíme ten díl, to já se budu za první navečeřet. A druhý si musím už taky trošku odpočnout, to přece jenom. Je toho už na mě moc dneska. Já jsem plánoval dneska natočit 3-4 videa, a já tady strávím 2 hodiny u jednoho, no tak. No, hodina 20 tam je teďka na stopkách. A jestli jsem resetoval, když jsem pustil ten timer, tak takže nahoru. Ne. Ježiši Kriste! Já jich ty perly neměl mít v ruce. A máme třeba celá ty level. Co je vůbec tady v tom ještě? Mě zajímá jenom tak. O, to je vlastně z minula, to si necháme někdy. Už vím, jak když si to necháme a rozkopeme to někdy potom. Ten kvarc. Večko drže, dobré, a prdy z ruky. Tak jo, jak já to tam budeme však ukončím, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nás zapomněte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu, jo. Dneska jsme to udělali strašně, no, vlastně natěžili jsme strašně moc matroši za tyhle ty poslední dva díly, ale pak strašně moc. Čili já doufám, že se vám tady ty dva díly líbily, jak vidíte, krumpáč měl skoro plný a teďka už tam jenom 900. A to je ještě unbreaking, takže i mrtě bloků jsme vykopali, no ono jenom toho železa kolik bylo. No nic, a já se s vámi teda pro dnešek rozloučím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo a zase někdy ahoj.